Jo, ale tohle je prosím zcela geniální věc. To je projev Miloše Zemana udělaný jako deepfake video, takže tohoto Zeman nikdy neřekl. Ale si to poznáte podle toho, že se hejbe až moc, protože Miloš Zeman už spíš je jako socha, jen se mu pohybují ústa. Něco jako když děláte falešní video, nebo když používáte maňáska, ale máte zároveň obrnu, takže zvládnete jen hejbat prstama. Prostě, wow, tohle je dílo. Milí spoluobčané, každý představitel státu je slibem zavázán ctít ústavu a jednat v zájmu všeho lidu. Stav politiky 30 let po revoluci si ale žádá tento slib důrazně připomenout. Proto odolávejme vlivům, které nám slibují peníze a moc, a chraňme ty, kteří upozorňují na naše selhání. Státní zastupce, policejní vyšetřovatele či novináře. Všechny nás přece již 3 dekády pojí stejná touha. Žít ve zdravé a hrdé společnosti, založené nesnad nutně na lásce, ale nepochybně na pravdě. Ale co když ve skutečnosti žijeme v bezvědomí? V bezvědomí, kde se pravda mění na lež mrknutím oka. Jestli se nepletu, dámy a pánové, tohle vzniklo, jo, přesně tak, jako propagace nové věci od HBO, konkrétně myslím teďka film nebo seriál Bezvědomí. A já mám k tomu ještě něco dalšího, takže tohle to. Děkuji za tu reklamu. Muž připomínající prezidenta Miloše Zemana, jenž je znám pohrdavými vyjádřeními na adresu novinářů, v novém videu vyzývá právě k ochraně žurnalistů. Já myslím, že na tom videu, když jsme to tam viděli, čekajte, kde ho mám, no to už nebudu znovu otevírat, ale myslím, že jsme viděli, že jako nesedí moc ty pohyby, protože Zeman se nepohybuje takhle akčně a hlavně ty vlasy moc nesedí, jo, ale možná bych byl schopný tomu věřit, kdybych třeba Zemana znal jen z fotek, jo, ale no prostě takovej. Tady je součást toho projevu a ano, zhruba půl minuty dlouhé video pomocí technologie deepfake zrobila společnost HBO jako upotávku na projekt Bezvědomí. Stejnomenné hrané špionážní drama se odehrává v době sametové revoluce roku 1989. Všechny díly budou mít premiéru, takže je to seriál, ok, to je super. Všechny díly budou mít premiéru na 30. výročí tehdejších událostí, než počkat, jakože budou všechny najednou. To je ok, dobře. Jen připadá na tuto neděli 17. listopadu v rámci projektu vzniká i formát, který popisuje, jak jednoduše lze deepfake vytvořit. Ono, deepfake vypadá občas docela reálně, dámy a pánové, protože tohle jsem viděl video a vlastně si ho můžeme aspoň taky kousek pustit, co dělal ten úžasný člověk, který dělá ty weird trailery na superhrdinský filmy, hlavně na Marvel, ale i DCčka. Jak se to sakra jmenuje, ten kanál? Jo, Aldo Jones, a to je prosím absolutně výborný dílo, kdy byl vzatej ten trailer, který to je zase ten nejznámější trailer na Spider-Mana Far From Home, jak tam na začátku Tom Holland říká, že nedívejte se na tohleto video, pokud jste neviděli Endgame, jsou tam spoilery a pak jsou nějaký stav a věci, takže se opět pustíme vlastně stav a věci, jestli nemám pouze v jiném jazyku, ale pojďme se na to mrknout, prosím. The Spider-Man Far From Home trailer is about to play, but if you haven't seen Avengers Endgame yet, stop watching, because there's some serious spoilers about to come up. But if you have seen Avengers Endgame, enjoy the trailer. Everywhere I go, I see his face. I just really miss him. Yeah, I miss him too. I don't think Tony would have done what he did if he didn't know that you were going to be here after he was gone. Heads up. Nick Fury's calling you. I don't really want to talk to Nick Answer Fury. The phone. Why? Because if you don't talk to him, then I have to talk to him. I don't want to talk to him.
You sent Nick Fury to voicemail? I gotta go. You do not ghost Nick Fury. What up, dorks? What's up? We're just talking about the trip. I'm here in St. Marco Polo. Oh, I think MJ really likes me. This is Mr. Beck. We could have used someone like you on my world. New world? Beck is from Earth, just not ours. A snap to our hole in our dimension. You're saying there's a multiverse? We have a job to do. You're coming with us. Dámy a pánové, ta deepfake technologie je fakt zajímavá, protože jasně, tam bylo na několika místech vidět, čekejte, to ještě zkusím najít, že to je to, že je tam dodělaný tak nějak jakoby, jo, hele. Tady by si člověk buď řekl, že to je, můžu to trošku zoomnout, jo, že je tohle to buď blbý líčení, anebo že tam je ten obličej dodělaný jako nad rámec, vidíte, že ta barevnost tam úplně nesedí. Na druhou stranu, kdybych opravdu nevěděl, že tohle není Toby a že je to prostě Tom s přiděleným ksichtem, tak bych byl možná schopný věřit tomu, že to je Toby Maguire, protože bych si takovýhle drobný detailů nevšímal. A to je přesně ono, v případě deepfake technologie si člověk nemusí nutně všímat těch detailů, pokud si není jistý, že to jsou fakt detaily, které jsou důležitý a který napovídají, že to video je fake. A jako opravdu, je pravda, že Toby Maguire má trošičku podsaditou tu postavu, takže bych si říkal, nějaký trošičku moc tenkej. Samozřejmě je tady ještě ta věc, že ten trailer znám, jo? Takže nám je všem jasný, že to je prostě deepfake, ale pokud můžeme vytvořit takovýhle video, i v pohybu, co se týká toho obličeje, a některý, počkejte, tohle, jo, tady má možná trošičku moc velký nos, ale tam byly tam záběry, které byly hodně, počkejte, tady to někdy bylo. Jo, tady. To fakt vypadá, jako by to tam patřilo. Opravdu. Že tady byl jeden. Nebo, no, jasně, ten obličej možná trošičku nakřivo, jo, vzhledem ke zbytku těla, ale já myslím, že kdybychom se na tyhle detaily nesoustředili, což bychom se asi nesoustředili, kdybychom nevěděli, že to je deepfake, tak jako opravdu si myslím, že by to bylo i uvěřitelné. A je možná trošičku děsivý, kam ta technologie půjde dál, protože, jako jasně, budou moc vznikat vtípky, budou moc vznikat parodie, budou moc vznikat memísky. To bude skvělý. Na druhou stranu, mohl bys to využívat k politickému boji, jo? Já se třeba fakt dovedu představit, že teroristické skupiny, jo, vezmou, dejme tomu, amerického prezidenta, udělají prostě deepfake video a pak mezi lidma na Středním východě rozšíří, že tady americký prezident říkal, já nevím, spalte Korány, zničte tamhle tolik a tolik lidí. Opravdu bych se nedivil tomu, kdyby se to používalo jako nástroj propagandy, no. Poslední car píše, deep, Lady D like this. Come on. Poslední car píše, Trump v kostele. Jestli myslíš to video, jak tam Trump vystřílí svoje protivníky, svoji opozici, nebo prostě ty, co ho nemají rádi, tak to jsme se tady už pouštili, mám pocit, nějaký stream zpátky. To nebylo deepfake video, to byl prostě klasický memísek, kdy na obličej, ty zakrát nevím, kdo hraje v Kingsmanech, ale nespomenu si na jméno hlavně, tam prostě narazili jeho fotku v různých úhlech a ořezali to. To nebylo deepfake video, poslední dcery. To nebylo deepfake video, to s tím Trumpem. To bylo velmi, velmi vymakaný, ačkej, konec konců si to můžeme pustit, to bylo velmi dobře provedený meme video. Tohle prosím vás není deepfake video, to je to vám si tvrdit už hnedka jasný, tohle je prostě klasický meme video, kdy má jednotlivý postavy buď dám hlavy lidí, a nebo třeba loga někoho nebo něčeho, tohle jsem dělal taky, už nevím kde, ale myslím, že pár takových meme videí jsem už udělal taky. And throw him in a cage for ale je to fakt vymakaný tohleto video. Ale my jsme si to už jednou pouštěli. Ačkejte, všimněte si toho, jak si s tím fakt dali práci ty lidi, co dělají tady tohle ten mým. Jak se teďka Trump otočí, dívejte se na tu jeho hlavu. Že si prostě dali tu práci a vzali několik fotek a prostě tam vystříhali a vyřezali ty přesné momenty, aby simulovali v podstatě otočku. Není to deepfake video, je to meme video, ale dobře udělaný. Tak sledujte hlavně Trumpovu hlavu tady, protože ten autor nebo autoři si s tím dali hodně záležet.
Oh, brutal. Ne, tohle musela být fakt hrozná mrdačka. Že ty výrazy, koukejte na ty výrazy hlavně, co má Trump v obličeji. Wow. Hele, tahle scéna. Hele, dámy a pánové, mně je úplně jedno, jestli patříte mezi podporovatele nebo odpůrce Donalda Trumpa, je mi to jedno. Jo, já sám bych se nezařadil ani mezi radikální podporovatele, ani mezi radikální odpůrce. Já jsem prostě jako i maňána člověk, mě vlastně víceméně spousta věcí uprdele, já o nich jenom mluvím, ale je mi jedno, co si o Trumpovi myslíte, ale tohle je prostě kurva vtipný. Tohle je kurva vtipný a dobře udělaný. Jako, ale počkejte, hele, ale tohle, ježíš, co to je? Tohle je detail, kterého bych si nevšiml. Ještě s těma očima viděli jste to. Ne, jako fakt, tohle musela být makačka. Jo, jestli jste viděli, jak to nakoupil BuzzFeed, to si fakt BuzzFeed zasloužil. Jo, ale rozhodně. BuzzFeed, a je mi opět. Je mi úplně jedno, jestli jste podporovatelé Donalda Trumpa, konzervativci nebo liberálové. BuzzFeed je hromada hoven. Fakt, absolutní. A Bernie Sanders. Hele, tohle je prosím ještě vtip na druhou, dámy a pánové. Já nevím, jestli je to... jestli to vtip na druhou nebo náhoda, ale tady prostě Trump upálí Bernieho Sandersa, což je americký socialista. Jo, a prostě ho usmaží. Jo, a já v tom prostě vidím referenci na Kentucky Fried Chicken, protože Colonel Sanders jako zakladatel KFC, prostě, wow, tohle je geniální joke. Smažený kuře, je to tady. Au. Jo, ovšem, opět, tady si všimněte, jak tam hážou ty výrazy, jo, těch jednotlivých postav, i tady prostě dali mrtvej výraz, to musela být fakt hrozná jebačka, mimochodem, rozhodně nepodporují násilí na novinářích, jo, to v žádném případě, ale kurva, je to vtipný. Ještě, tohle to ten náhodnej prostřih, akurát Obama, ten náhodnej prostřih na ten Church of Fake News, aby to bylo ještě vtipnější. Teď fascinuje mě, kolik má Trump nepřátel, jako... Pro autory tohohle meme klipu to bylo úplně geniální, protože když má Trump tolik nepřátel, tak tam měli aspoň měli koho dát. Oh. By the way, tady tato, jo, ta, když viděla tohle video, a teď přesně nevím, co to je, nějaká politička, aktivistka nebo někdo takovej, ale tady tato dáma si rozdíl na Twitteru stěžovala, že tohle video je útočný a že bychom ho prostě neměli absolutně respektovat, že bychom měli odsoudit autory tohohle videa a že prostě násilí nepatří do politické diskuze. No a abych chtěl, schválně si to najdu. A našel jsem to. Skutku jsem to našel. No a koukněte na tuhle tu fotku, dámy a pánové. Jako, tenhle ten člověk říká, že násilí nepatří do politické debaty a tady si vyfotila s uměle vyrobenou useknutou Trumpovou hlavou. Ježíš Maria. Trošku smyslu pro humor, ne? Když je to vtipný, když to děláš ty, tak to musí být vtipný, když to dělá někdo jiný. Já nejsem Trumpův podporovatel, ale do prdele, nebuďte triggered. Kristova noho. Jako, wow. No dobrý, pojďme se na to ještě dodívat, jako tohle je fakt vtipný. Mimochodem to video se jmenuje Trumpsman, což je taky dobrý.
Tady chudák Hillary. Už má taky za sebou. Jak... Jo. Hromada mrtvol. Je to fakt vtipný video tady tohleto. Jo. Když to člověk bere prostě jako mím, jako vtip. Je to kurva vtipný, to je bez diskuze. Jo. Samozřejmě chápu, že... No ne, nechápu. Chápu, no. Mám určitý pochopení, protože je z toho někdo triggered, protože kdo tak není v Americe z věcí triggered, jo, ale... Je to vtip, ježišmarja. Get your shit together. Kdybychom tam dali, já nevím, kdo je nejhlasitější Trumpův odpůrce, kdybychom tam dali... To někdo nenapadá do prdele. No, kdybychom tam dali nějakého Trumpova odpůrce, který naopak likviduje pro trumpovský média, tak by to bylo taky vtipný, ježišmarja. Mýmy jsou od toho, že jsou vtipný. Tak takhle, to jsme trošičku od toho deepfake odbočili. No a jak říkám, s deepfakama půjdou dělat úžasný vtipy, ale fakt se bojím toho, jak to bude potom zneužitelný k prosazování nějakých politických cílů. A fakt si myslím, že by to, nebo fakt mám obavu, že by to mohli používat teroristické skupiny, aby tam vrazili třeba prezidenta Spojených států, nechali ho v tom deepfake videu říkat nějaký věci, které pomůžou radikalizovat nějaký další bojovníky pro ať už islámský stát nebo nějaký další islámský skupiny. Jo, to samý vlastně to můžou takhle použít proti komukoliv. Ta deepfake technologie je hodně zajímavá, můžou z ní vznikat hodně super věci, ale je to dvousečný, opravdu. Ono je taky blbý, že se to těžko bude vyvracet, jo, protože pokud jsou někde na středním východě zoufalé přesvědčený, že Spojené státy jsou zlo, tak jim bude jako člověk těžko vysvětlovat, že je to deepfake video. Navíc jako pokud někdo celý život pase kozy, tak jak má vědět, co je to deepfake pro Kristovy rány, to... To je taky kapitola suma pro sebe. Zkrátka jsem zvědavý, co všechno ještě s tou technologií půjde dělat. Na druhou stranu mám i obavy. Jo? Přišlo by mi OK, kdyby se s tou technologií pracovalo dál, jo? Ačkoliv je dvousečná. To je to samé jako s umělou inteligencí, ta taky může být dvousečná. Používat umělou inteligenci k práci, k vědecké práci je super, ale kurva, nedávejte to do zbraní. Jo? Samozřejmě, že chápu, že torpédo, který ovládá, raketa, kterou ovládá, jo, třeba Tomahawk, který bude ovládat umělá inteligence, to by byla dost smrtící zbraně, ale za A, Tomahawk je smrtící docela dost i bez umělé inteligence, a za B, do prdele, Skynet. Kurva, Skynet. Brzděme, okej, okay? Brzděme. Tak to bychom měli deepfake.